První listopadové zprávy jsou tady, jsme rádi, že nás sledujete. Na začátku května jsme vás informovali o zahájení výstavby dvou poldrů ve Studénce. Ty jsou už v tuto chvíli dokončeny a čekají na kolaudaci. Více informací jsme zjišťovali na Městském úřadě u Radmily Novákové. První stroje dorazily na určená místa na začátku května. Od té doby uběhlo půl roku a v Butovicích vyrostly dva nové poldry. Ty jsou součástí protipovodňových opatření, která město už několik let realizuje. Poslední velká voda přišla do Butovic v roce 2013 a do Studénky jedna o rok později. Protipovodňová opatření prakticky byla plánovaná už v okamžiku, kdy se přistoupilo k pozemkové úpravě. Bylo to z podnětu Státního pozemkového úřadu a v rámci společných zařízení, pro které probíhá pozemková úprava provádí, tak samozřejmě, že se počítá dopředu i s protipovodňovou ochranou. Takže to byl asi ten první okamžik, ten první zlom. V okamžiku, kdy už příprava probíhala, do toho vstoupily povodně jak v Butovicích, tak ve Studence 1, takže to tu celou situaci popohnalo. Vzhledem k tomu, že k povodním došlo, i ministerstvo přistoupilo, netýkalo se to pouze Studenky, ale jiných oblastí, těch oblastí je spousta, takže ministerstvo přistoupilo k tomu, že bude udělovat dotace na ochranu našich území, takže prakticky je to více provázaných věcí, které do sebe zapadly. Oba poldry v Butovicích čekají na kolaudační rozhodnutí, poté bude celý projekt smluvně ukončen. Fyzické práce skončily už v září. Původní odhadovaná cena výstavby se pohybovala okolo 13 milionů korun. Poldry se nakonec podařilo dokončit za zhruba 7,5 milionů. Jedná se o dvě stavby, které účinně přispějou k protipovodňové ochraně. Obě dvě stavby mají hráz délky 160 metrů, šířka v koruně hráze je nějaké 3 metry. Objem zadržované vody je u obou dvou staveb asi zhruba 10 000 kubíků. Město vybudováním dvou poldrů v Butovicích s protipovodňovou ochranou nekončí. K opatřením by mělo dojít v následujících letech i ve Studence 1. Pracujeme také na projektové dokumentaci pro ochranu Studenky 1, to znamená v oblasti trávníků. Máme projekt před dokončením pro dva poldry. Jeden z nich bude na území Velkých Albrechtic, které navazuje na katastrální území Studenky, a druhý bude nad zástavbou stávající tam, kde se prohnala ta povodňová vlna. Ten druhý poldr prakticky půjde, ta jeho příprava půjde jako jeden z podkladů pro pozemkovou úpravu, která se také už ve Studence 1 provádí. S dalším opatřením proti velké vodě se počítá i v Butovicích. Poldr, který by měl vyrůst u areálu za Klečkou, má na starost pozemkový úřad. Ten se postará i o financování projektu. O dalším vývoji protipovodňové ochrany v našem městě vás budeme informovat. Minulý víkend proběhla další nedělní divadelní pohádka pro děti v Dělnickém domě. Dva známí herci, Patrik Vojtíšek a Jiří Kohout, kteří si už ve Studence zahráli ve Včelích medvících, přijeli představit svou novou hru Až na dno mamuta. Jednalo se o pohádku, která je zpracována na motivy Miloše Macourka. V hlavních rolích se představili mimo živých herců i loutky. Ahoj, ahoj všem divákům televizním, ahoj. To jsem rád, jsem v televizi, to jsem rád, ahoj. Tak dnešní pohádka Až na dno mamuta, já tam hraju dědu, mám dva neposlušní kluky, ale ty mám hrozně moc rád. Objeví se i živý mamut v této pohádce a možná dojde i na lásku, ale to nechci samozřejmě prozrazovat, že? Čedečku, na lásku? Ale nechte toho, co za snadání. Taky tady bude kouzelník, bude se tady kouzlit, bude tu spoustu zvířat a hlavně krásných písniček. To je pravda. Do listopadového Kultur Artu jsme pro vás připravili rozhovor právě s herci divadla Vytřeštěný oko Patrikem Vojtíškem a Jiřím Kohoutem. Ti budou povídat nejen o svém novém divadle, ale i o samotné hře pro děti. Pokud se chcete dozvědět, jak se zachovat v případě náhlé nevolnosti nebo nemoci, přijďte 7. listopadu na přednášku do knihovny, která začíná v 16 hodin. Pro milovníky lesa, lovu a myslivosti je určena přednáška Dušana Pořízka, která bude spojena s autorským čtením z jeho knihy Mé toulavé boty. Historky pocházející z mnoha koutů světa si budete moci poslechnout v knihovně na sídlišti 8. listopadu od 17.30. O den později startuje v knihovně na sídlišti výstava Hany Gebauerové, výtvarnice, která se věnuje především olejové malbě a grafice. Vernisáž, která bude doprovázena hrou na klavír, začne v 18 hodin. Pro nadšence do německé konverzace se ve čtvrtek 10. listopadu uskuteční další setkání klubu německého jazyka. Od 16.30 můžete v knihovně na sídlišti rozvíjet své jazykové schopnosti a setkat se s němčináři začátečníky i pokročilými.
11. listopad se ponese v duchu světílek a lampionů. Uskuteční se totiž svatomartinský lampionový průvod, na který jsou zvány nejen rodiny s dětmi. Startovacím bodem průvodu je náměstí Republiky, odkud se vychází v 16.30. Darování krve. Pro někoho samozřejmost, pro jiného překonání sama sebe. Na konci října se v rámci akce Ukaž, co je v tobě, studenti Hornicko-geologické fakulty rozhodli darovat hromadně krev a plazmu v krevním centru fakultní nemocnice v Ostravě. Akce se zúčastnila více než 100 studentů. V krevním centru v Ostravě probíhají nejrůznější akce na podporu darování krve nebo plazmy. Jednou z nich je i akce Vysoké školy Báňské technické univerzity. Jednotlivé fakulty si předávají mezi sebou pomyslnou štafetu o to, kdo přivede na darování více studentů a zaměstnanců. Dneska máme akci Daruj krev z HGF, to znamená Hornicko-geologická fakulta převzala takzvanou pomyslnou štafetu od Ekonomické fakulty Vysoké školy Báňské technické univerzity v Ostravě a rozhodli jsme se podpořit dobrou věc, rozhodli jsme se v rámci fakulty všem oznámit, aby šli s náma darovat krev. To znamená, že nejenom, že umíme černé, hnědé uhlí, zpracování a zneškodňování odpadu, zpracování, využívání těžbu nerostných surovin, ale umíme i to pomoct dobré věci, což je pro nás to, že fakulta pořádá, nebo respektive spolu s krevním centrem Ostrava, pořádá darování krve. Od ranní hodin se v krevním centru scházeli studenti a pracovníci Hornicko-geologické fakulty. Během dopoledne se tak vystřídalo na darovacích lůžkách 116 lidí, 102 z nich úplně poprvé. Já jsem šla poprvé s Ekonomickou fakultou při její jakoby výzvě, kterou přijala. A líbí se mi, že tím můžu pomoct lidem a chtěla bych se i registrovat na kostní dřeň. Na plazmě jsem po druhé, celkově po čtvrté a chodím od května, od letošního roku. V krevním centru v Ostravě je momentálně registrováno okolo 12 000 dárců a každý rok zde proběhne okolo 35 000 odběrů krve a plazmy. Zvýšit toto číslo se pokusí i strojní fakulta Vysoké školy Báňské, která převzala pomyslnou štafetu právě od fakulty Hornicko-geologické. Závěr dnešních zpráv bude patřit tradičně sportu. V neděli 30. října proběhlo na zimním stadionu ve Studence 9. kolo krajské ligy mužů. Naši hráči tentokrát hostili soupeře z Horního Benešova. Bohužel tentokrát nedokázali navázat na předešlou výhru s Krnovem. Benešovští měli v první třetině navrch a po 20 minutách vedli 3-1. Druhá třetina už vypadala mnohem lépe. Benešovští neproměnili ani jednu z gólových šancí a Studenka prostředila brankáře hned 3x. Naši hráči se tak dostali do vedení 4-3. Rozhodující byla ale třetí část zápasu. Hráči Horního Benešova nepustili Studenku ke slovu a přidali další 3 góly. Utkání skončilo za stavu 6-4 pro Benešov. Tým HC Studenka se v tuto chvíli drží na 4. příčce v tabulce. A ještě krátce z fotbalu. Družstvo mužů prohrálo doma se Soudolem nad Odrou. Našim hráčům se skórovat nepodařilo a soupeř prosadil 1 branku. Studenka Soudol 0-1. Dorostenci se na domácím hřišti utkali se Svinovem a prohráli 2-5. Žáci naopak v Příboru skórovali a domů odjížděli s výhrou 5-1. Než se s vámi rozloučím, ukážeme si výsledky stolního tenisu. Studenecké Ačko hrálo na domácích stolech s Příborem, který porazilo 15-3. Bčko bohužel úspěšné nebylo a s Bílovcem prohrálo 4-14. Ze zpravodajství je to tentokrát vše. Děkuji za pozornost a těším se na vás opět příště.